Čau, já vás vítám u nového videa a dneska to bude něco trošku speciálního. Už několik týdnů nosím v hlavě takový nápad, takovou misi a dneska se do toho konečně pustíme. Takže pojďme na to. Tak jo, možná jste si už mohli všimnout v mých videích, že jsem letos začal spolupracovat se značkou Dacia, z čehož mám obrovskou radost a je to pro mě upřímně docela velká příležitost. No a tak jsem docela dlouho přemýšlel nad tím, jak bych tohle nějakým způsobem oslavil. Několik týdnů jsem nosil tenhle ten nápad v hlavě a při každý enduro výšce jsem hledal nějaký správný místo a myslím si, že mám dvě místa. Pojďme se mrknout na to první. Tak tady to je. Takže tohle je první z těch dvou míst. Tenhle ten skok jsem tady postavil zhruba před týdnem. Rozhodně je tady ještě docela dost práce na to, aby se to připravilo, aby se to dalo skočit. Budu se trošku vyčistit ten rozjezd. Stejně tak i ten dopad. Ten skok není až tak velký, já kdybych si mohl tipnout, tak si myslím, že má takových 4,5 metru možná na výšku a takových 6-7 na dílku. Takže není to úplně tak velký, ale má to hned několik úskalí. Asi to největší úskalí bude ten samotný dopad, který není úplně tak dlouhej a navíc tady není úplně moc prostoru pro nějakou chybu, samozřejmě do stran jsou tady stromy, ale i ta dílka, takže bude to docela na přesnost, ale myslím si, že by to snad říkám, neměl být problém. Ta představa je taková, že teda budu skákat tamhle ze zhora z toho odrazu, který je tam trošku vidět, do tohohle dopadu. A tady někde mezi tím teda potom bude zaparkovaný auto a myslím si, že by to mohl být docela pěkný setup na to tady udělat hezký fotky, což je vlastně takový cíl té celé dnešní mise. Zdár. Airshake. Vzdušný. Tohle je Petr Drábek, v bajkové komunitě známe jako Zero, který mi dneska s tím pomůže a doufám, že vyfotí nějaký superový fotky. Myslím, že odraz je dostatečný kvalitě a teďka pojďme na ten rozjezd a potom ještě na ten dopad. Rozjezd takhle bude stačit. Je to takový úplně minimum, jenom abych se tady dokázal na tom srovnat, aby tady nebyl nějaký bordel, aby mi třeba zbytečně nesjela noha nebo něco takového. Takže takhle si myslím, že to bude stačit a teďka teda na dopad. No jak už ten dojezd mám vyčištěný, beru to fakt úplně nejmíň, co je jenom potřeba. Nechci tady se dělat nějaký velký zásahy kvůli tomu. Takže odraz, dopad, dojezd připravený a ještě jednu věc dodělám, hranku na dopadu a myslím si, že to bude ready. Hele,
No tak teď už to vypadá docela i jako dopad. Tak jsem to trošku vyklestil, tak i opticky to docela prodloužilo. No, jediný co, že to bude asi docela na knop s bržděním. Zase tak dlouhý odjezd tam není, ale to snad nějak zvládnem. Gumy nabouchaný, všechno utáhlý, hlavně. Hele, nic jsem s tím nedělal od toho klínovce, takže takže doufám, že je to všechno v cajku. To se uvidí na tom dopadu. Hele, dám ještě jeden speed check. Ještě jednou se na to kouknu, jak rychle. A pak to musím skočit. Pojďme ještě jednou na to kouknout. Saď pomalu, pěkně v pohodě. Hup, rip, cajk. Tohle je nepříjemná chvilka, no. Můžeš? Tak jedu. Tak pojďme. Yes! Yes. Ale podle mě tím zadním kolem jsem dopadl sem. Jakože třeba na centimetr přesně. Vůbec, cajk, tyjo. Jsem rád, že jsem to skočil, že ta vize taková, tak když sem přijdeš prostě, říkáš, tady by mohl být skok a pak to nakonec skočíš a funguje to, tak to je super, takže to se povedlo. Takže pojďme teďka ještě dát aspoň nějaký další. A teď se zkusím trošku víc odrazit. Fungiert. Asi není na co čekat, já přijedu vozem. Setup je připravený. Bude to teda tak přes přední okno. No, něco takového. Tak dáme první. Jsem na to zvědav teda. Skok přes auto poprvé. Uo. Uo, tady ty brzdy. Nebudu lhát, jako bylo to teda nepříjemnější. A docela výrazně teda. Yes! Bok. Tak jo, já jedu. Tak teď se mi to dobře splašilo. Insane. Můžu dobrá kouno. Všechny dobrý, ne? Ostrý jsou. Ale tak tohle to byl, myslím, že docela úspěch. Všechno to vyšlo, skok zafungoval. Zero nafotil super fotky, že na to se hodně těším. A celý se to povedlo. Samozřejmě na začátku jsem měl trošku obavy, jestli ten skok bude celý fungovat, protože samozřejmě, když to člověk staví, tak úplně neví, jak to přesně bude. Ale všechno proběhlo, všechno se podařilo. Takže, jak jsem říkal na začátku, měli jsme ještě jeden spot, ale nakonec nám to tady zabralo mnohem víc času, než jsme mysleli a máme vlastně všechno, co jsme potřebovali. Takže tímhle s tím to asi zakončíme. Já doufám, že vás to bavilo. Pro mě hodně zajímavý den. A uvidíme se příště asi zase. Mějte se pěkně. Čus! A ještě mě napadla jedna věc. Ať to trošku naboostujeme, jo? Tak za 100 000 odběratelů, což je teda mega daleko, bych tady dal flip
Takže když to řeknete všem svým kámošům, babičce, mámě, prostě všem, tak ty tam dají odběr a já to tady pak dám backflipem. Myslím, že kdyby se tady poladil ten odraz, že je to reálný. Tak je to na vás, hele. Tak to už je fakt všechno a mějte se, čus.